Do čtvrtfinálové série proti pražské Slavii vstoupili kladenští Rytíři na domácím ledě vítězně. Brankový účet prvního zápasu otevřel ve 23. minutě Rostislav Maroš, který naskočil do hry z trestné lavice a zapojil se do krásné kombinace, na jejímž konci zakončoval do odkryté klece. Račuk zatáhl kotoužou útočného pásma, posunul na Filipa a ten vyšperkoval přihrávkou na Rostislava Maroše. Kladno vedlo 1-0. Na 2-0 zvyšoval ve 35. minutě Tomáš Plekanec, který zakončil rychlý protiútok střelou do horních pater Michajlovovi klece. Nevymýšlel přihrávku na najíždějícího Machalu, vzal to na sebe a krásným backendovým pokusem poslal Kladno do dvoubrankového vedení, které ještě ve 49. minutě navýšil Jaromír Jágr. Ten se ve středním pásmu zbavil mladého obránce Tomáše Dudy, ukázal mu záda a pak zamířil přesně na vzdálenější vítíř Michajlovovi klece a krásnou střelou poslal Rytíře do vedení 3-0. Čestný zásah hostí přišel 30 vteřin před koncem, tohle Tomáše Pšeničky, ten využil nepřesnosti v kladenské rozehrávce a snížil na 3-1 a to byl také konečný stav utkání, takže Rytíři po prvním vítězství berou vedení v sérii 1-0.